Takže čau, je tady gangster. Ale dneska nebudeme úplně takový gangster, jak si všichni myslí, ale budeme hrát Minecraft a zkusíme dohrát Minecraft a budeme hlavně manit. To uvidíte ještě, co jsem spadl do jeskyně, ještě, že tady byla ta voda, jinak bych umřel. No ale teď nás to nezajímá, teď si jdeme udělat crafting, vytěžíme zlato. Tady je totiž zlato, tak si ho vytěžíme. A uděláme si, protože budu mít skoro stack železa, tak si udělám železný krumpáč, protože zlato se ničím jiným nedá vytěžit. Tak. Teď si dám vypést mezi tím tady to železo a potřebuju tyčky. Ještě zase udělám 2 železný, protože mám hodně ironu, takže mě tu je jedno vlastně. Tak, teď dám místo tady toho bordelu. Teď si odpravíme jeden ten. No, já máme skoro rozbitý krumpáč, jenom fakt úplně málo. Tak, teď si dám pro to zlato, nejdřív vyšel asi sem. Pro zlato, kolik tam to bude? Tam to je hodně. Snad nebude ani tak žádná jeskyně tady pod tím. Prosím, ještě tady. 6 železa, ještě jdem na druhou stranu, tam taky je. Tam taky vyděžíme zlato. Možná si udělám moji golden apple. Golden. A tam o toho je hodně, prosím. No, tak to bude hodně málo. 4 dohromady 10. Torčka. Tam je skeleton. Proti němu nejdu, když mám tak málo hápek. Nechci chcípnout. Tak. Teď půjdu na vrchy, dívejte, tam jsem spadl. Ještě, že těžím, takže by mi ty kameny měly vystačit. Ale musím to, já jsem spadl. Tady. Tady. Tak. Dělám takový mostek. Tak. Tady si možná dám žebřík. Jo, tady si dám žebřík. Crafting table. Tak. Teď si vykraftím hodně.
protože budu potřebovat tady na ten ostatní, tak ten crafting položím, udělám tyčky, dám to tam, no 12krát to se bude stačit. Tak, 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 tak. 1, 2. Nevadí, akorát jenom to vystačilo. 18 žebříků, tak snad to vystačí. Fuj. Tak jsme do... Tak. Tady další. Teď jsem totálně odklíčen. Skeletona snad ne. Doufám. Ne, kamu? Kámo, jedno srdíčko. Tak to teď bylo totální ofox. Nemůže na mě. Tak to bylo fakt mega ofox. Tak, to byl fox. Tak teď, kámo. Teď jdu na vrch. Předpokládám s tím, že bude noc. Ale to je jedno. Takže tady to, kdyby bylo zlato, tak by bylo 1, 2, 3, 4, 7, počkejte. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 16. To by bylo slušný. Tak, teď se tam asi rozstřídím. Ale udělám si další... Ne, nebudu si dělat pec. Vytvořím si ironové bloky. No, zkusím udělat tu rychlou pec. Ale teď nemůžu nikam vyjít, takže je noc. Jsem možná udělala na to zlatý jabko, ale nebudu si to dělat. Protože
Nevím. Yes, kámo. No to vyšlo. Mám 3 železný bloky. Tak. Já si vlastně můžu udělat tady kovadlin. Tak teď fakt nevím, co z toho. Nejdu vědět, jak se vyrábí ta pec. Nebo tak. Nevím. Ale já chci víc pecí. To je fakt na nic. Musím, chci pec, rychle vypíkající. Nevím, jak se to dělá. No to nebudu dělat, na to zapomeň. Někam to pryč. Tak já nevím. Já to. A jak se dělá kovadl? Možná naopak. Já nevím. Ještě to nepamatuju. Nevím. Zkusím to. Tak. Yes. Kovadlina. Kovadlin. Tak si poprvé, co jsem... Já třeba vůbec nevím, jak se... To jsem napojit. Tady jmenovku. Tak se tam já to pojmenuji horník. Horník. To se můžu dát třeba napsat, nebo já to se můžu napsat, což je dobrý. Gramofonová deska. Tak je tam dám gramofon. Počkejte. G R A M O F O N. Hledat. Já to chci vyhledat, korně. Hledat. Co to je? Co to je? Chci hrát. Tak co to je? Chci tam ten... svíčka. Já chci ten gramofon už. No, tak nic. Ale to je hezký blok. Takže se vyrobí. Jdu udělat do lody. A tak. A třeba tak.
Máme 3 dveře, ty nebudu používat, použiju jenom jedny dveře. Ne. Co to ví? Dobrý. Tak. No a teď už bych si tam měl dát nějaký ty orečka. Takže gramofon. Protože mi to zavazí, což mě štve. Žebřík, ten nepotřebuju. Možná si vezmu kousek lávy. Někde budu tam ty věci spalovat, nebo si to skladovat někde a můžu to spálit. Což je za mě lepší. Tak. No a možná si udělám zahrádku. To bych chtěl hlínu.